Má nejmilejší Kláro, ráno je tak tiché, jako kdyby se někde stala nějaká katastrofa. Jason ten plot koupil spolu s domem a chtěl ho hned nechat strhnout a naštěstí se k tomu ještě nedostal. Já jsem za ten plot ráda. Drží to tu pohromadě. Zahradu, dům, knihy, Avu a Jasona, jejich život. Na posteli pro hosty je rozložený dárkový balící papír, týdenní rozpis mých směn, halenky na vyžehlení. To okno, co se ti tak líbí, je otevřené. Vítr fouká do papíru, rozfoukává stránku po stránce.